Projekt Futsal za život vás zve na další akci, která má podpořit Vladimíra Mikuláše, někdejšího fyzioterapeuta futsalové i fotbalové reprezentace, který trpí nevyléčitelnou amyotrofickou laterální sklerózou. Je to další akce spolku Futsal za život, kde chceme pro našeho kamaráda Vladimíra Mikuláše sehnat nějakou finanční podporu a hlavně pro celou jeho rodinu, která se o Vláďu stará neskutečně a pro něj jako samotného, protože je to neuvěřitelný bojovník a my všichni věříme, že Vláďa zabojuje a opravdu to nemoc překoná. Akce se tentokrát koná v Brně v pátek 17. prosince. Těšit se můžete na exibiční utkání týmu Vládě Mikuláše proti celku Realtop Praha. Večer bude k vidění i bitva české a slovenské futsalové reprezentace. Ten bombonek bude i ten soupeř, prostě Realtop Praha, prostě si myslím, že má v sobě jako velmi zajímavý lidi a sportovce a herce a osobnosti a já se těším na to a hlavně se těším, že bude plná brněnská hala a že se přijdou diváci nejenom pobavit, ale i užít krásného futsalu potom. Součástí benefiční akce bude i dražba fotbalových artefaktů, jako jsou kopačky Vladimíra Daridy, brankářské rukavice Tomáše Vaclíka nebo podepsaný dres od polského kanonýra Bayernu Mnichov Roberta Lewandowského. Čau, za český národ, jak bych vás chtěl pozvat na akci Futsal za život. Akce se koná v Brně a jenom svou účastí podpoříte našeho kamaráda Láďu Mikuláše. Těšíme se na vás.